Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Vina Kramze? Jsem si řekl zase. Ne, byl jsem moc potěšen. Já jsem byl dvakrát už tady u pana Krause, jednou jsem tady byl s uskupením Třech tygrů a jednou sám a teď zase sám, tak jsem rád, že si na mě vzpomněl a že můžu zase přijít. Máte představu, na co se tentokrát ten Kraus může ptát? Jako tentokrát už trochu tuším, jo? Protože vím, co mám před sebou, co mě čeká, nebo co jsem udělal za poslední rok, dejme tomu, tak myslím, že se asi bude odvíjet ta diskuze tudy. No, ale tak je to zábavný pořád, tak člověk nikdy neví, když dělá humor, jak to dopadne. Kdybyste si role vyměnili, je něco, na co byste se zeptali na Krause? Když toho by bylo strašně moc, na co bych se ho zeptal. Určitě bych se ho chtěl zeptat, co to bylo v té Saxáně, to jako hodně řešíme, v té termosce, čemu říkali odvar z babského ucha. Mě by zjistil, jestli tam byla jenom voda nebo čaj, a to by mě jako hodně zajímalo. A možná se na to zeptat. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Trému mám vždycky trošičku, když jdu někde takhle veřejně vystupovat, ale musím se přiznat k jedné věci, že jsem poprvé v tomhle divadle. A působí na mě velmi jako dobře. Což je strašně podstatné, vždycky, když člověk někde jako vystupuje a chce bavit lidi nebo si chce povídat o něčem takhle, tak je strašně důležité, jaký to je prostor a jakou má energii. Tak tady je to příjemné. Tak jsem nervózní, ale zase na druhou stranu si říkám, že vlastně o nic nejde. Konec konců máte tady diskokouly, takže to je takové, jako, že se člověk cítí příjemně. Já vám děkuju za odpovědi, přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju. Díky moc.